O půlnoci na dnešek skončil v Rusku státní smutek za oběti pátečního útoku v koncertním sále v Krasnogorsku. Moskva zatím obvinila čtveřici mužů. Z Tádžikistánu k útoku se přihlásil Islámský stát, ale oficiální představitelé a státní média celou dobu hovoří o ukrajinské stopě, jakkoliv pro ně nenabídli žádný důkaz. Cituju Putina, nyní je naší společnou povinností našich soudruhů v boji na frontě, všech občanů, stát spolu v jednom šiku. Věřím, že tak tomu i bude, protože nikdo a nic nemůže otřást naší semknutostí a vůlí. Teď Osobnost Plus s historičkou Danielou Kolenovskou z Institutu mezinárodních studií na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Já vás tady vítám, dobrý den. Děkuji, dobrý den. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Tak vypadá to tak, že Putin se snaží hodit vinu za tuhle tragédii na Kyjev a Islámský stát mu do toho trochu hází vidle. Leč v každém případě Putin v takovýchhle tragických chvílích pro Rusko jakoby nabírá na síle. Je to tak? Je to pravda, to je jeho politická zkušenost. On vyrostl na té válce proti Čečensku, tedy koncem 90. let a v podstatě se dá říct, že kdykoliv padá rating Putina ve ruské společnosti, tak dojde k nějakému násilnému vpádu do jiné země typu Gruzie a rating Putina roste. Čili to je jeho zkušenost s ruskou společností a je tu jasná spojitost. Volá-li Putin neustále po takové té jednotě Rusů, to se vlastně prolíná všemi jeho projevy. Ta touha, abychom všichni si mysleli to samé a byli jednotní. Znamená to, že je nervózní z toho, že Rusko jednotné prostě není v tuhle chvíli? Tak jednota je hodnota, kterou Rusko vyznává. Tradičně v ruské filozofii jednota a úsilí o jednotu, začínalo to úsilím o jednotu křesťanských církví, tak ta je prostě považovaná za hodnotu. Co Putin s ruskou společností dělá, je ale právě opak. On ji rozděluje na ty správné Rusy, kteří jsou správní vlastenci a patrioti, a na ty, které označuje už od roku 2011-12 vlastně jako cizí agenty. Čili ta jeho konkrétní reálná aktivita je spíš proti jednotě té společnosti. Právě jsem se chtěla zeptat na to samé, ale jinými slovy, totiž když chce ruskou společnost jednocovat, tak proč z některých lidí dělá občany čtvrté kategorie, z některých vězně a z některých dokonce mrtvoly? To nejde dohromady vůbec. Bude to souviset s tím, co jste říkala v úvodu, tedy s úsilím o jeden názor a sdílení vlastně nějaké jedné formy aktivity, protože to, co Putin dělá mimo jiné taky ve vztahu k těm takzvaným cizím agentům, je snaha vlastně přivést tuhle část společnosti k pasivitě, k tomu, aby se na ničem nepodíleli, aby nic nedělali. Čili je to taková kanalizace veřejného aktivismu do státem vyžadovaných vlastně směrů a trendů. Jak známo, tak od Putina se očekává v následujících letech, po dobu jeho dalšího prezidentství, se očekává, že režim ještě výrazně utuží. Ale zároveň se čeká nějaká forma utužení i po tom, co se v pátek stalo. Takže já bych to rozdělila a zeptala se, co si myslíte, že budou ty krátkodobé efekty Putinových kroků, řekněme, po páteční tragédii. Jednoznačně se rozmnožily diskuze o tom, že je třeba znovu zavést trest smrti. To je diskuze, která v Rusku trvá od té doby, co na trest smrti bylo uvaleno moratorium, čili tady nějaké utužení toho trestního práva bude určitě diskutováno. To, co vyžaduje teď ruská elita, řekněme, elita zase v uvozovkách, je jakýsi zásah proti migrantům, sjednocení toho národního, řekněme, narrativu, odmítnutí toho, aby do Ruska přijížděli migranti za prací. Rusko jí ale potřebuje tuhletu migrantskou sílu, protože samo má podstatné demografické problémy, takže tam nečekám, že by se tímhle směrem
Kreml vydal, že by se tedy snažil omezit tu zahraniční migraci za prací. No a pak tu jsou už viditelné náznaky, které předcházely té volební, nebo které byly součástí volební kampaně. Je potřeba ty jeho protikandidáty vnímat jako programy, které v očích Putina Rusové odmítli. Čili Davankovova snaha, že se nebude konfiskovat majetek právě těm cizím agentům, takzvaným cizím agentům, tak ta byla v jeho očích lidem odmítnuta a dá se tedy čekat, že další aktivity budou směřovat k tomu, aby tito lidé měli menší vliv na společnost, aby byli jaksi ekonomicky zasaženi a aby neměli už ani zdroje k běžnému životu v Rusku. Takže dá se čekat utužování toho poměru vůči takzvaným nepřátelům. Víte, když Putin vytáhne trest smrti v souvislosti, který jste zmínila v souvislosti s teroristickým útokem, tak dejme tomu, můžeme ho v tom širším kontextu chápat, ale když řekne, že zrádci by se měli trestat obdobně, což také řekl, tak by mě zajímalo, kdo všechno by v očích Putina asi tak měl dostat trest smrti. No, tak to asi do hlavy Putinovi nevidím. Nemám představu, koho on tím vším myslí. On se především stará o něco, čemu jsme v Jelcinových dobách říkali rodina. Teda příbuzní a lidé, kteří se v jeho době vlastně zmohli k nějakému většímu majetku. To je z těch oligarchů Kovalčuk a Sečin, kteří rostou na tom, že jiní oligarchové, jiní bohatí z Ruska mizí. Takže konkrétní informaci o tom, jako kdo by měl z Ruska mizet nebo kdo by měl čelit tomu trestu smrti, nemám. Myslím, že tady se dostáváme spíš do kategorie výhrůžek a vlastně postavení se možná i té hrozbě toho islámského terorismu, který je připraven ten život dát. Co já vidím jako velký problém, je to, co jsme zaznamenali všichni zřejmě teď na těch fotografiích, které přicházely od toho soudu, který se v neděli vyrovnával s těmi čtyřmi údajnými pachateli. Viděli jsme mučení, ty známé Z-kanály v podstatě publikovaly i průběh těchto mučení, jak jednomu z těch obviněných uřezávají ucho, jak mu prostě dávají elektrošoky do přirození, jako skutečně týrání lidmi, kteří patří k policii, kteří patří k těm silovým strukturám a kterým tahle míra násilí nepřísluší. A já jsem nezaznamenala ze ruských oficiálních míst jediné prohlášení v tom smyslu, že tohle je nepřijatelné, že tenhle způsob zacházení se zadrženými není přijatelný. Čili tady se ukazuje, že ta rovnováha mocí mezi tou, která vyšetřuje, tou, která soudí a tou, která potom trestá, vlastně mizí a je dovoleno masivní násilí vůči komukoliv, kdo se dostane do rukou té policie. Říká Daniela Kolenovská z Institutu mezinárodních studií na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy, která je dnešním hostem Osobnosti Plus. Podívejme se teď na ten dlouhodobější rámec. Co Putin chystá, aby mohl už tak vlastně strašně skřípnutou zemi skřípnout ještě víc? Tak často se mluví o mobilizaci. Nenáhodou Ukrajina je ten, koho Putin zprostředkovaně tak nějak jako údajně viní z toho, co se stalo v Rusku. Další teorie, které kolem toho útoku vznikají, je, že jaksi části těch silových struktur už došla trpělivost, že tu válku na Ukrajině vnímají jako něco, co by Rusko nemělo vést a že vyšly jakoby spod kontroly Kremlu a budou usilovat o nějakou zásadnější změnu toho režimu. Na druhou stranu to, co se stalo, svědčí taky o tom, že přes všechny ty investice, které do ruského vnitřního bezpečí, řekněme, šly a které jsou investovány do války na Ukrajině, tak vlastně nepřináší výsledek v podobě toho vnitřního bezpečí. Takže tady se dá uvažovat o tom, jakým způsobem bude ten režim zvyšovat kontrolu nad obyvateli, jakým způsobem se bude tedy ještě nad rámec toho, co už bylo provedeno, ty kamerové systémy, sledování,
sledování, pro následování oponentů, tak jakým způsobem vlastně může ještě postupovat, aby ty lidi začal víc kontrolovat? A Putin je vážně přesvědčen, že když utuží dohled nad vlastními lidmi, takže mu to pomůže vyhrát válku na Ukrajině? On to neprezentuje jako dohled, on to prezentuje jednak jako obranu vlasti, jako záležitost patriotismu. A samozřejmě ten jeho program, tak jak on se neúčastnil těch předvolebních debat, tak vystoupil ve federálním shromáždění s nějakým svým budoucím plánem, poskytl několik rozhovorů propagandistům a tam on přichází vlastně s pokračováním toho svého sociálního programu z roku 2011-12, kdy reagoval na to brutální potlačení opozičních protestů na Balotném náměstí v Moskvě. Tím, že otevřel vlastně ten cukr pro tu společnost, zvýšil sociální dávky, zavedl aktivní veřejnou komoru, která má být tam, kde se teda potkává zájmy moci a obyvatelstva a vlastně jakési hodnocení toho obyvatelstva má být pozitivní, protože on chce podporovat rodinu a chce podporovat vznik nových kádrů. A takhle platí to, co už jste někde zmínila, že v tom delším horizontu časovém vlastně se má ten systém kontroly obyvatelstva přiblížit tomu systému v Číně, jak se tomu říká sociální rating, že každý z těch lidí bude na základě svého chování nějakým způsobem hodnocen? Tak ta spolupráce s čínskou komunistickou stranou existuje, to partnerství podepsané mezi ruským prezidentem a čínským prezidentem krátce před vpádem na Ukrajinu v roce 2022, to prostě je, ta zkušenost se jistě sdílí, není důvod si myslet, že se nezdílí. No a pokud jde o konkrétní plány, tak ty vlastně vznikly v podobě projektu, který je znovu jako ironicky prostě nazván My, čili podle toho románu Zamjatina z roku 20, kde on mluví o vlastně ovládnutí společnosti v duchu Orwellova světa 1984, který tak následuje. Čili máme tady ten projekt My, který realizuje Ruská státní sociální univerzita už od loňského podzima. To tak jako prolítlo vlastně médii. Otevřela se ta diskuze, jestli to Rusové potřebují nebo nepotřebují, k čemu by jim to pomohlo. Tady jde spíš o to, jestli to Putin potřebuje nebo nepotřebuje, že? Tak jistě by mu to dovolilo, podobně jako v Číně, kontrolovat ty problematické regiony. Rusko nepotřebuje ten sociální, jak říkají Rusové, scoring nebo rating, tak ho nepotřebuje přes celou zemi, ale už se ozývali vlastně reprezentanti moci třeba z Bělgorodu, že by se jim to hodilo, ozývají se ti, kteří se starají o děti, že by se jim to hodilo vlastně v plánování toho, jak pracovat s mládeží. Takže jsou tu různé segmenty ruské společnosti, které by to zřejmě mě dokázali s úspěchem v prospěch moci využít. Jenom připomeňme, jak to vlastně funguje v té Číně, tahle šílenost. Prostě když se lidé nechovají tak, jak si moc představuje, že by se chovat měli, tak jsou jim ubírány body v tom ratingu a na základě počtu těch bodů v tom ratingu spoustu státních služeb buď je, nebo není poskytnuto. Takže se může stát, že na základě toho ratingu nemůžete cestovat, nemůžete dát děti na střední školu a tak dále. Přesně tak. Čili to je ta vidina, kterou má Putin pro Rusko? Ta ruská varianta je motivační směrem k mladší generaci, protože ona obsahuje jednak body za takzvaný sociální status, tedy to, co už člověk dosáhl, a pak pracuje s proměnou, která má zohledňovat perspektivy toho člověka, jak může jako ke státu ještě přispět. Čili tam se univerzitní profesor na konci své kariéry bude jevit jako méně významný než mladý člověk, který třeba bojuje na Ukrajině, pravidelně se stará o své zdraví. Čili má menší hodnotu ten člověk. Přesně tak, no. Já spíš jako v tom ruském systému vidím, a i to, co vlastně Putin veřejně jako proklamuje, když mluví o té své kádrové politice, že on nepovažuje stávající elitu Ruska za elitu, tam často připomíná tu takzvanou holou večerinku té
youtuberky nebo blogerky Ivlejevy. Tam se ten režim hodně obrátil proti nějaké, jak to říct, nihilistické zábavě těch nejvyšších kruhů kultury. To se mu nelíbí, takováhle elita mu nevyhovuje. On se zastává té elity, která roste a roste na tom patriotismu a na těch patriotických programech. A to jsou lidi, které on chce vlastně vytáhnout nahoru. A až přerostou v uvozovkách, tak už zase ztrácí tu hodnotu. Nevím, jestli ten jeho horizont jde takhle daleko. Myslím, že jeho úmysl je v podstatě teď zabezpečit tu rodinu. On potřebuje v tom stávajícím prezidentském období zajistit to, že on, jeho bližní a ti jeho spolupracovníci vyjdou z předání moci dobře a nebudou trestáni. Jak se to zajišťuje? V případě Jelcina několikrát vystřídal premiéra, to nás mimochodem v Rusku teď taky čeká, nejpozději v červnu by měla vlastně ta stávající ruská vláda složit svůj mandát a Putin by měl jmenovat novou vládu, takže tam uvidíme, koho si Putin z těch dosavadních spolupracovníků jak si váží, cení a s kým chce dál pokračovat. A teď jsem zapomněla vaši otázku. Ne, to, jak se to bude projevovat, řekněme, že bude zachraňovat ty jednotlivé členy toho, čemu on neříká elity, ale jsou vlastně součástí dnešního vedení. Myslím si, že jednak to je teda součást těch jeho spolupracovníků, takový ten jakoby blízký kruh, řekněme, ale pak tu je vlastně určitě potřeba zajistit ty změny ekonomického rázu, tak, aby ti, kteří dnes jaksi těží z toho systému a ovládají ty klíčové firmy, tak aby nestratili tu kontrolu a ten majetek dokázali při nejmenším bezpečně vyvést. Tak a platí tedy, že v podstatě o osudu všech těchto lidí kolem Putina bude rozhodovat sám Putin. Chápu to dobře? Nevím, jestli on sám o tom bude rozhodovat, ale jeho osud potom bude rozhodovat. Myslím si, že jak si to rozhodnutí, na jak dlouho se udrží u moci on, není úplně na něm. On jistě má velkou autoritu a velkou popularitu v ruské společnosti, ale to, do jaké míry vlastně dokáže tu společnost kontrolovat, do jaké míry se vymknou ty bezpečnostní složky kontrole, do jaké míry se dokáží ozbrojit jiné části společnosti, to do značné míry ovlivnit nemůže, protože ta situace války, a viděli jsme to znovu na tom pátečním útoku, znamená, že do vnitřního Ruska přicházejí zbraně, které jsou na té frontě používány a je ta situace ještě nepřehlednější, než byla, protože to, co aspoň se ukazovalo vlastně na těch záběrech, to by měla být útočná zbraň AK-12, já na to nejsem odborník, nicméně ti odborníci to komentují s tím, že tahle zbraň přišla do oběhu v roce 2018 a neměla by být běžně dostupná. Říká Daniela Kolenovská z Univerzity Karlovy, můj dnešní host. Můžu jenom poslední otázku k tomu sociálnímu systému plánovanému. Jde mi o to, že já vím, že zákony a ústava je jakoby to poslední, co Putina zajímá. Ale přesto, když budou fungovat tak obrovské rozdíly mezi saturací státními službami vysoko o ratingovaných lidí a nízko, tak nebude to v rozporu s ruskou ústavou? Tak ono už ta práce s těmi údaji, které jsou vyžadovány pro ten systém, tam je 10 otázek, které mapují skutečně jako osobní informace, tak to penzum, které se vyžaduje, tak to protiřečí ruské ústavě. A tam tedy bude vyžadován jaksi souhlas těch, kteří se budou v tom programu účastnit a předpokládám, že zpočátku těm lidem nebude nabídnuto dodržování ústavních práv, ale budou jim právě nabídnuty ty benefity v podobě nějakých sociálních dávek, výhod, účasti na nějakých akcích a tak dále. Postupně ve chvíli, kdy se nashromáždí dostatek těch dat, tak dojde k propojení těch dat, které už v tom systému v podstatě různě jsou. Oni mluví třeba o bankovním systému, že ten už disponuje nějakými hodnotami, které na základě kterých mapuje, komu dá kredit a komu nedá úvěr a tak dále. No, ale to je prostě evidentně a prokazatelně narušení toho systému rovnosti občanů. Já vím, že na tohle Putin vždycky, já nevím, jak se to hezky česky řekne, dlabal, ale jestli nedá příliš hmatatelný důkaz toho, jak špatný je vůdce do rukou třeba opozice tímhle chováním.
Já s váma osobně souhlasím, nicméně ten projekt má odpověď na tohle, protože on dává přehledně najevo ty kategorie, které vlastně je potřeba naplnit, aby člověk dosáhl vyššího ratingu, a je jenom na tom člověku, jestli ty kategorie splní. Jestliže jsem prostě babička 90 letá, která už končí svoji pracovní kariéru a z tohohle teda perspektivy nic nenabízí té společnosti cynické, tak se mám starat aspoň o vnoučata v tu chvíli jako naberu ty body, které jsou potřebné. Takže tam samozřejmě tahle ta práce je. To je trochu děsivé, co ne? No, dobře, víte, co by mě zajímalo teď v souvislosti s tou strašně dlouhou ruskou agresí na území Ukrajiny, tak mě by zajímalo, jestli v okamžiku, kdyby došlo k naplnění, a jistě si to nepřejeme, alespoň většina z nás, ale přesto, a hodně se o ní spekuluje, totiž, že by došlo k uzavření v úvozovkách míru, a to za těch okolností, že by Ukrajina byla rozdělena nějakým způsobem. Tak co by případný takovýhle výsledek udělal s Putinem a s jeho ambicemi? No tak v tuhle chvíli, kdyby se ruská vojska zastavila tam, kde jsou, tak je to pro Rusko prohra. Protože pokud jde o historické hranice, tak ty ležely, pokud jde o historickou Rus teda, tak ty ležely dál na východě. Čili ta ambice, a pokud je dále ideologická, tak ta určitě leží dál na západ, než tam, kde dneska vojska ruská stojí. Je tu také informace o tom, že ta společnost už se jako militarizovala, dělá všechno pro to. Čili tady by musela předcházet mobilizace, která ze strany Ruska, která by napnula ty síly ruské armády na maximum a zkrátka došly by dál. Myslím, že v tuhle chvíli Rusko mír uzavírat nechce. Ale teď bez ohledu na to, do jakého místa by Rusové museli dojít, ale mě zajímá, ať to je třeba jenom kilometr čtvereční Ukrajiny a všechny strany na to přistoupí, tak jestli to není vlastně motivace Putina do dalších výbojů, to mě, rozumíte, prostě necháte ho vtrhnout do cizí země a necháte mu, aby si nechal prostě část toho území, jakkoliv velkou. A Putin to může slavit jako vítězství. A hlavně, prostě já si představuji, jak na téhle bázi potom agresivně postupuje směrem k jiným zemím. Tak revize mezinárodního pořádku, tak jak vznikl po druhé světové válce, určitě se stala cílem Ruské federace a ta zkušenost s takovým přitakáním Západu tomu, že Rusko si přisvojilo Krym, tak ta je jaksi využívána dnešními vojenskými analytiky jako důkaz toho, že se Rusko prostě nezastaví a bude postupovat dál ústy bývalého prezidenta Medvěděva. Ten sanitární kordon, a to je vlastně jazyk teda meziválečné doby, by měl končit někde u Kyjeva, a to z toho důvodu, že ty západní zbraně, které dodal Západ Ukrajině, tak jak si mají velký dostřel a aby se Rusko mohlo cítit bezpečně, tak tedy je to, teda pardon, ke Kyjevu, ke Lvovu. Já jsem se přeřekla, ale on vidí Lvov jako ten limit. Ale přesto ta otázka stále platí, totiž jestli by, když dnes ta skupina, podívejme se k nám do Česka, když dnes ta skupina, které se hovorově říká chci míři, prostě by prosadila svou a takhle by to dopadlo, to by se ani nemusela ona prosazovat, prostě by to tak dopadlo, tak jestli by to nebylo obrovské povzbuzení pro jakéhokoliv agresora, v tomhle případě Putina tady. Jistě, že ano, jako v tu chvíli přestanou platit mezinárodní závazky, v tu chvíli přestanou platit mezinárodně uznávané hranice a není to problém jenom Ruska, je to problém i Číny a Tajvanu, která v tu chvíli samozřejmě může zpochybnit i tuhle otázku, může dojít ke zpochybnění, ale i ruských hranic na východě, a tam se právě v tom teroristickém útoku objevil jeden z těch regionálních plánů. Oni jsou tu
i jiné regionální plány, než jen tedy ruská dominance východu. Tak je to otázka taky ruské strategie. Vždycky se Moskva, ať už teda velela Sovětskému svazu nebo Rusku, obávala války na dvou frontách. Čili tady je otázka toho, nakolik ty ruské síly dostačují, ale reálné obavy samozřejmě v Pobaltí existují. Historička Daniela Kolenovská z Univerzity Karlovy byla naším dnešním hostem. Děkuji moc. Děkuji. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.